Zdarec všem, vítáme vás tady u našeho zbrojováckého pokecu. Téma je jasný, je to los druhé ligy, do které jsme se samozřejmě dostali z minulé sezóny. Jsem rád, že můžu přivítat vedle sebe svoje bývalé spoluhráče v první lize, své současné spoluhráče ve staré gardě Zbrojovky Brno. Libor Došek dokonce byl můj spolužák, já díky němu jsem vlastně vystudoval základní školu, takže za tomu dodatečně tady jakoby veřejně děkuju. Nicméně kluky určitě nemusím tolik představovat. Libor Došek, bývalý hráč Zbrojovky Brno, v současnosti vedoucí A týmu Zbrojovky Brno. Libore, ahoj. Ahoj, jdem. Pavel Šustr, bývalý hráč Zbrojovky Brno, trenér mládežnických týmů, šéf trenér mládežnických týmů a trenér A týmu Zbrojovky Brno, v současnosti prvoligové Senice. Pavle, ahoj. Ahoj. Řekl jsem všechno dobře, kluci, u vás? Všechno v pořádku? Jinak dovolená vás se nějak týká teďka v té pauze, nebo jak to máte, Pavle? Ty jsi teďka naskočil do Senice? Já bohužel musím říct, že opět je to jako každý rok, že dovolená pro mě znamená nějaký přípravy, prostě nastavování přípravy. Přišel jsem do Senice, kde musím říct, že ta příprava nebyla úplně celá kompletní, takže teďka mám spoustu starostí a hlavně my už jsme začali trénovat v pondělí, takže v podstatě dovolená neproběhla žádná. Já slovenskou ligu si pamatuju, když jsem hrával, hodně byla útočná, méně defenzivní, jak třeba česká liga. Je to dneska taky tak, je to už třeba 10 let, ale jenom se ptám, jak to máš už navnímaný? Navnímaný to tam tak, že jsou tam dva týmy, možná tři odskočený, Slovan Bratislava, určitě je tam hodně cizinců a pak si myslím, že zbytek té ligy je zhruba vyrovnaný a věřím tomu, že jsme schopni ten tým nachystat tak, aby jsme prostě tu soutěž bez problémů zvládli. Držíme ti určitě palce. Libore, jak ty s dovolenou, jak to máš? Tak já jsem stihl krátkou dovolenou. Teď už jsem v zápřahu a chystáme se na další sezónu. Takže Zbrojíme na druholigovou sezónu. Od toho tady právě jsme. Dneska si projedeme vlastně los. Téma dnešního studia je los vlastně druhé ligy, co Zbrojovku Brno čeká. Pojďme rovnou do toho. Chlapci, začíná Zbrojovka s Táborskem venku. Pojďme si trošku Táborsko vůbec načíst. Pamatuju si, že my jsme tam ještě hráli několik let zpátky na starém stadionu, který byl takový v lese. Dneska je to nový stadion. Je to třeba, Pavle, pro ně jakoby lepší tam hrát tady na tom novějším stadionu, protože pojďme si říct, že je to pár let zpátky, kdy Táborsko spadlo. Vlastně minulý rok, nebo letos, skončilo na chvostu, ale zachránili se. Je ten stadion pro ně výhoda, nebo ty výsledky měly lepší na tom minulém stadioně? Výhoda vždycky, myslím si, že pro všechny týmy tady v té druhé lize to domácí prostředí může být určitou výhodou, protože ty stadiony jsou takový trošku specifický, nejsou úplně všechny úplně super krásný. Tady ten stadion je zrenovovaný, je novej, oni budou hrát jakoby doma a víme i z naší minulosti, když jsme tam hráli, že tyhle ty zápasy rozhodně nejsou jednoduchý. Je to takový ten defenzivní typ manšaftu, který bude převážně bránit. Libor, jak ty na ně vzpomínáš? Tak když jsme hráli ve druhé lize, tak když přijela Zbrojovka, tak si tam všichni chtěli vytáhnout, takže samozřejmě hráli spíš zezadu, čekali co my a hráli na breaky, takže já si myslím, že to bude v té druhé lize hodně podobný. I když samozřejmě ty tam spadli s náma Opava a Příbram, tak možná bude, nebo určitě to bude o něco těžší, ale když budeme hrát venku, tak si myslím, že to bude všude víceméně podobný. No. Je pravda, že ta druhá liga letos, aspoň v mých očích, když se dívám na ty týmy, které tam všichni jsou, a což si k čemu se ještě určitě dostaneme, Táborsko venku, ale ať je to jak chce, Zbrojovka nemůže mít jiný cíle, než na těchto týmech prostě body získávat a potvrzovat to doma. Pavle, je to tak? Mělo by to tak být, jestli si chceme postoupit zpátky, tak prostě tyhle ty zápasy musíme zvládat. Ať je to doma nebo venku, Táborsko by mělo být prostě šestibodový, to je bez debat. Pojďme druhý kolo, Opava doma. Tady čekám plný stadion, hodně fanoušků Opavy, hodně fanoušků Zbrojovky. Budou všichni zvědaví na to, jak se oba týmy prvoligový, bývalý prvoligový představí. Libore, cítíš to úplně stejně, co se týče návštěvnosti? Určitě, tak začátek je důležitý, Opava, bývalý prvoligový soupeř, takže taky jsou tam určitě nějaké změny. Nový trenér, ten kádr se tam taky asi obmění, že nemůžeme říkat, teď ještě prostě příprava tam taky ještě nezačala, takže určitě se to ještě promíchá
A ideální zápas na doma, prostě věřím, že ta situace dovolí tady co nejvíce fanouškům být a prostě bude to zápas jako v první lize prostě. Pavle, jak ty budeš vnímat Opavu, nebo jak vnímáš vůbec Opavu? Protože já jsem mluvil s Pavlem Zavadilem z hodou okolností 2 dny zpátky a bavili jsme se o tom, že to tam vede město, on už toho úplně vypadl, už v klubu vůbec nepracuje, takže trošičku byl z toho takový smutný. Nicméně vede to tam město a Opava se vlastně pohybuje pořád v těch vodách té druhé ligy. Jak ty máš navnímanou Opavu? Tak Opava v podstatě sestoupila, vím, že tam je tam spousta změn, jak řekl Libor, je tam nový trenér, nový vedení klubu, vím, že mám informace, že budou chtít stavět na mladých perspektivních hráčích, takže uvidíme, jak ten kádr bude jakoby vytvořený, ale pro nás je to jednoznačně zase zápas, který bychom měli doma zvládnout, jo, s podporou diváků, takže věřím tomu, že i tohle to pro nás bude hlavně v tom domácím prostředí krok správným směrem a že prostě vykročíme dobře. No. Pro mě ve druhém kole Opava může by to být i právě to, že by eventuálně by to mohlo být potvrzeno nějaké body z Táborska a trošku ty fandy do té druhé ligy zase dostat, aby se to zpozitivnilo a nakoplo. Samozřejmě uvidíme, jak to půjde. Každopádně třetí kolo, přátelé, jedeme do Prostějova. Pavle, to není podle mě lepší host na Prostějov než ty. Jak na to vzpomínáš na Prostějov? A já musím říct, že ta moje štace v Prostějově byla velmi, velmi jakoby pro mě dobrá, poučná. Došel jsem do prostředí, kde ty lidi dělají prostě fotbal srdcem. V podstatě tam celou dobu probíhala obměna kádru, odcházeli starší hráči, zkušení, přicházeli noví a nám se to podařilo tam dobře zabudovat. Díky spolupráci všech lidí, kteří se kolem toho fotbalu tam pohybují. No a je to stejný jak Táborsko, prostě přijedeme do Prostějova a Prostějov prostě se bude chtít na zbrojovku vytáhnout maximálně. Tak se novej trenér, takže... Jinak se mě strašně líbí, že říkáš přijedeme, jo? Že to máš pořád ještě v sobě, že jsi právě ten náš zbrojovák a to se mi to líbí. Libore, co ty typuješ Prostějovenku? Já si osobně myslím, že to bude jeden z nejtěžších zápasů, jestli si pamatuju dobře. Ještě nás tam zlobil tenkrát Karel Kroupa, mladší, samozřejmě ne starší, ale mladší. Jak ty to vidíš Prostějovenku třetí kolo? Tak Pavel to řekl všechno, jakoby je to kousek, ty vazby tady jsou a... Těžký zápas, ale prostě pokud chceme postoupit, což věřím, že chceme, tak prostě to musíme zvládnout. Jinak Prostějov, zaregistroval jsem tam hodně mladých kluků, možná k tomu ještě Pavle. To jsou odchovanci nebo kluky, který jste si tam nabrali, Sokolí nebo? Odchovanců tam tolik není, ale jsou tam kluci z Olomouce, ze Sigmy, byli tam na hostování, jsou tam kluci vytipovaný práce Ládě Dudíka, Karla Kroupy, kteří tam pracují vlastně v tom managementu Prostějova, takže byli to mladí kluci, na který jsme vsadili a oni potvrdili, jakoby, že tu výkonnost můžou mít. No. Ještě se tam vraťme k klukům, kteří mají nějaký vztah ve zbrojovce. Karla Kroupa víme, je na pozici dneska manažera a kluci jako Šustr, Sus. Mně i se líbil vlastně, což se mu tady ta sezóna úplně nevyvedla, Koudelka. To znamená, jak hodnotíš práce na našich bývalých zbrojováků směrem prostějovskému klubu? No tak Alda Šuster prostě, když má už svůj věk, tak v momentě, kdy byl zdravý a mohl nastoupit, tak prostě dokázal, vždycky potvrdil tu svou roli vyhranýho hráče z ligy, jednoznačně opora. Martin Sus, pracán v prostředku. Který prostě je soubojový, na druhou ligu nepříjemný a v prostředku důležitý hráč. No a zase k němu ten Honza Koudelka, který měl určitou volnost ode mě, měl tam prostor na to, aby vytvářel jakoby ty situace pro spoluhráče, dostával se do zakončení, takže jako jednoduchý to určitě nebude, a jak jsme řekli, no, tady tyhle kluci do toho zápasu půjdou vždycky s náma s čistou hlavou, půjdou se ukázat, Honza Koudelka nám bude ti ukázat, že tady se neprosadil neprávem. No a Martin Sus nám možná bude ti ukázat, že by měl ještě hrát ve zbrojovce. Takže... Já jsem měl štěstí, když jsem vás viděl hrát, tak jste zrovna hráli dobře. I jsem ti posílal SMSky, že se mě ten projev líbil. Ať je to doma nebo venku, zase je to jeden ze soupeřů, s kterým si myslím, že budeme hrát fotbal, že i oni budou chtít hrát fotbal. Takže pojďme dál. Čtvrté kolo, Libore, doma Jihlava. Je to věčný rival, je to takový to derby, i v lize to bylo. Jakoby... tým, který nám vždycky dělal neplechu. Já si pamatuju, že jsem málo kdy s nima vyhrál, ať už to bylo doma nebo venku. Co ty a Jihlava? Tak zase nepříjemný soupeř. V Jihlavě se taky děli nějaké změny. Odešel trenér, přišel trenér Kameník, který tam vlastně má nějaké vazby, vedl tam nějakou tu regionální akademii, takže to prostředí tam asi zná.
Jihlava vlastně říkala taky, že bude sázet na mladý hráče, na odchovance. Na odchovance, no, jasně. Nevím, jestli tam ještě Lacko, ten byl vlastně jediný nejstarší nebo starší hráč kolem 30, takže si myslím, že to bude běhavý, bude to náročný, prostě mladí kluci, že jo, půjdou do toho po hlavě a jak říkáš, takový derby zase, těžký zápas. Pro nás to byl vždycky nepříjemný soupeř, i když jsme hrávali, nebo i dneska. Pavle, oni měli celkem zajímavost taková, jsem si tady našel skóre 44-44. Co to svědčí? Svědčí to o tom, že je teda dobrá záloha, dobrý útok, nebo jak ty jako trenér by se díval na takovýhle skóre? A za mě je to moc branek inkasovaných. Záleží, jak to má nastavený ten klub, jestli to má nastavený tak, že jsou hrát útočný fotbal a chcou hodně gólů dávat a až tolik jim nevadí, jakoby, že nějaký dostanou, tak je to určitě v pořádku. Na druhou stranu to napovídá o tom, že poměrně dost branek dali, ale taky dostali. To znamená, že ta obrana asi nebyla úplně kvalitní. Je to tak, vlastně 44 vstřelených je jedno z nejlepších vůbec ve druhé lize v minulé sezóně, ale zase je to nejhorší obrana, jedna z nejhorších obran. Když teda neberu Vyšehrad, který dostal 60 gólů. Takže chlapci, tohle je Jihlava věčně nepříjemná. A úplně největší derby, který prostě můžeme mít, a tady se určitě pozastavíme díl, protože ta spolupráce s Líšní vždycky byla a hrajeme venku. Vždycky si pamatuju ty zápasy, každý, kdo tam přijel, ať už to bylo z historie i ty pohárový, Žižkov, Slávě, nepříjemný. U Marvanů prostě vždycky nepříjemný. Ta jejich většinou nedobytná tvrz už několik let si dělá velkou reklamu toho, že tam prostě se nejezdí vyhrát. Pavle, je to tak? Je to tak? Pardon, jenom řeknu, že to je teda páté kolo, hrajeme v Líšni. Tak Líšeň to potvrdila vlastně v loňské sezóně, kdy skončili druzí a byli v podstatě na dostřel postupu celou tu sezónu, dokázali porazit doma Hradec. Myslím si, že navážou na tu výkonnost, že v podstatě ten kádr jim tam zůstane podobný. Myslím si, že se ani nezmění ten jejich herní projev. To znamená, že velmi dobrá obrana, všichni hráči poctivě pracují, rychlý breaky, přečíslování, takže a kor u nich doma prostě nepříjemný a pro nás obecně, protože tam přijedeme a spousta lidí nám to zase nebude přát, budou si přát, aby vyhrála Líšeň v takzvaným brněnském derby a tady v tomhletom, tak já to říkám pořád, prostě tady budu jednoznačně fanoušek prostě a budu držet palce všechny, který mám, aby jsme to tam zvládli, protože nedokážu si představit, že pak budu, i když tady teďka ve Zbrojovce nepůsobím, ale že budu druhý den číst noviny. Nedokážu si vůbec představit nic jiného, než že Zbrojovka tam vyhraje. Je to pro nás Zbrojováky jakoby zvláštní derby. Libore, hrál jsi vůbec někdy proti Líšni? Já si myslím, že soutěžní zápas asi ne, spíš jenom takový ty přáteláky nebo přípravné zápasy. A jak máš navnímanou tu spolupráci Zbrojovka-Líšeň, ty kluci, kteří tam dneska ze Zbrojovky jsou, jejich to prostředí? Samozřejmě doma věřím, že, a to teda asi zazpomínáme, oni nás tady celkem potrápili, myslím, že Magič to pak rozhodl, že jsme to zvládli, byl plný stadion, ale u nich, tím, že hrajeme tam, tak já to prostředí tam prostě nemám rád, tam prostě se nejezdí vyhrává, tam je to od první minuty, to bolí, je to takový nepříjemný soupeř, skoro ještě k tomu, že je to teda brněnský derby. Přesně jak říkáš, no, je to tam nepříjemný, hrozně bude záležet, jak zvládneme ty první 4 kola, samozřejmě, když vyhrajeme, budeme mít plný počet bodů, tak přece jenom to sebevědomí naroste a pojedeme tam s větším klidem, ale prostě bude to bolet. Ta druhá liga je o té bojovnosti a my se tomu musíme přizpůsobit, protože tou fotbalostí se to nevyhraje. Ještě je potřeba dodat jednu věc. My vůbec dneska neřešíme kádry. Nevíme úplně, kdo posílí Zbrojovku nebo ostatní kluby. Nicméně, Pavle, myslíš si, že Líšeň je schopná zopakovat tuhle loňskou sezónu? Že jakoby se o nich nikdo nebavil, spíš se čekalo, že budou hrát o záchranu a oni to takhle, jakoby, pojďme to říct s respektem, dobře zvládli? No, já si myslím, že jo, protože jestli ten kádr zůstane tam, vím, že trenér samozřejmě pracuje na doplnění tam ještě, takže určitě jsou schopni se pohybovat zase v horních částech té tabulky. Já bych ještě k tomu zápasu chtěl dodat to, že bude opravdu hodně záležet na tom, jak zvládneme ty první zápasy. To říkal Libor, no, že jak do toho půjdeme, Libor, jak do toho půjdeme. Přesně tak, protože nakoplí, no. Když budeme dobře nakoplí a budeme mít už diváky na své straně naše, tak věřím tomu, že jsou schopni tam dojet naši fanoušci a ukázat fanouškům Líšně, kdo vlastně jsou jakoby ti takzvaní jakoby ortodox. To bych byl strašně rád, aby tam prostě byl plný dům, ale aby tam bylo co nejvíc našich fanoušků. Je to tak. Líšeň, ať je to doma nebo venku, určitě to bude velmi nenávistná atmosféra u některých fanoušků, ale samozřejmě
typu velký zápasy, že to může být opravdu hodně i gólově zajímavý. Kordiš, Líšeň a Zbrojovka v pátém kole, kde hrajeme venku, už budou mít něco za sebou, takže na to jsme určitě zvědaví. Potom máme v šestém kole Varnsdorf. Máme je doma, ale chci se bavit venku. Zaměstnat nejhorší stadion, který může být. Teď nemyslím úplně konkrétně jako Varnsdorfu, ale je tam ta atletická dráha. Já tohle jsem prostě neměl rád. Nevím, kluci, jestli se tam vy někdy hráli, protože bych musel zajet do nějakých análů. A to úplně nechci. Spíš jako prostředí fotbalový jsem to tam měl rád. A málo kdy jsem tam dokonce i vyhrál. Pavle, jak máš namnívaný ty Varnsdorf doma a venku? No, tak my se Zbrojovkou jsme tam nebyli úspěšní, jsme tam přijeli, prohráli jsme tam ten zápas. Naopak s Prostějovem jsme tam byli dvakrát jsme vyhráli. Neřešili jsme, jeli jsme prostě na ostro ráno autobusem. Velmi dobrý oběd u Luďka Zelenky jsme si dali. Jasně. Možná, že i to tomu pomohlo. A samozřejmě je to nepříjemný soupeř, jo? Protože oni, někdo řekne Varnsdorf, co tam je za hráče, ale to jsou hráči pozbíraní, Liberec, Jablonec, možná něco, Sparta, Slavia, prostě není to úplně tým, který by byl úplně špatně poskládaný. Samozřejmě mají tam kvalitního trenéra, zase to nebude jednoduchý, ale vzhledem k tomu, že je máme doma, věřím tomu, že prostě tou fotbalovostí na našem stadioně jsme schopni zvládnout. Skončili na 12. místě ze skórem 20-27, nejmíň vstřelených branek s Vyšehradem, Libore. Když se řekne Varnsdorf, já mám prostě tendence občas to podcenit. Je tohle možná chyba Zbrojovky, že takovýhle klub přijde do Varnsdorfu a někteří hráči to mají jako mi v hlavách třeba, že jedou do slabšího města, klubu. Je to pak na tom trenérovi, aby to nachystal v té palici tak, že hoši tady musí být od první minuty vidět, že to chceme zvládnout a já nevím, v poločase rozhodnu to. Tak samozřejmě, Varnsdorf, jak říkal ty statistiky, oni těch gólů moc nedostávají, samozřejmě i nedávají. Tu obranu měli vždycky dobrou a spíš je to o tom se na to připravit. Je to daleká cesta, když pojedeš na dva dny, prostě je to kus světa a připravit ty hráče na to, prostě, aby to nepodcenili, aby se neřekli Varnsdorf, co to je, nebo něco hráli o záchranu minulý rok. Si myslím, že to bude hrozně důležité nastavit si to v těch hlavách, prostě. Že to není sranda a říkám, dát do toho všechno, prostě. Jinak to nepůjde. Je to jeden z těch týmů, si myslím, kde to musíš dvakrát tak jako trenér motivovat víc, než třeba Příbram, Žižkov, Sparta B, jo, Dukla, protože tam samozřejmě k tomu podcenění asi nemůže dojít, ale třeba teď se nechci dotknout v ostatních, ale jako typu, já nevím, Vlašim, Táborsko, je to ten tým, že ty musíš na tom víc pracovat v hlavách těch jakoby už kluků třeba i ligových, co mají něco za sebou? Jednoznačně i z té zkušenosti, kterou mám já, je prostě potřeba ten tým i ty hráče prostě připravit na to, že jestli to mají zvládnout, tak se musí vyrovnat prostě v té zarputilosti, bojovnosti, v běhání, to tam musí být na stejné úrovni. Pak může rozhodnout fotbalová kvalita, bez toho to prostě nepůjde a vlastně i na základě toho my jsme tam tenkrát narazili, prostě díky tomu nás jakoby tam přehráli. Takže je to zhrnutí jak Táborsko, tak Varnsdorf, ať je to doma nebo venku, Zbrojovka by to měla zvládnout, ale v hlavách nachystat na to, že určitě tenhle soupeř bude chtít dokázat, ty kluci se budou chtít samozřejmě ukázat i to, že porazili Zbrojovku Brno. Sedmé kolo, rád na to vzpomínám, na to utkání v baráži. Jedeme do Příbrami v sedmém kole, ale vrátím se tady k tomu utkání, které tady bylo. Nádherná atmosféra, nádherný zápas. Jak vzpomínáš vlastně dneska na tenhle zápas, myslím domácí, ať hrajeme teda v sedmém kole v Příbrami? No, strašně rád na to vzpomínám, i když jsme tu baráž nezvládli, což mě mrzí o to víc, že jsme nemohli postoupit normální cestou jakoby do první ligy. Bylo to krásné utkání, které ukázalo, když zase tady byl spousta diváků a vlastně i v té Příbrami jela spousta diváků, do té Příbrami jela spousta diváků, takže byl to krásný zápas. Bohužel jsme hráli jenom 3-3. 90. minutě, jestli se nepletu. Když jasně. Někteří hráči trošku podcenili bránění, nechali jsme si zbytečně vyrovnat. Bylo by to ještě v té Příbrami otevřenější, byť ten zápas vypadal tak, jak vypadal, trošku se mně zdálo, že rozhodčí nebyl úplně na naší straně. Ale říkám, rozhodující byl ten zápas tady doma, ale vzpomínky mám na to, i když to skončilo 3-3, moc příjemný. Libore, Příbram bude chtít stejně jako my určitě nahoru. Jak typuješ tyhle zápasy? Začínáme v sedmém kole venku, ale pojďme si říct, i doma to asi nebude. Je to jeden z těch favoritů té soutěže, je to tak? Já si myslím, že ano, že jsme to určitě my, Příbram. Nevím, co Opava, ale je tam ještě Ústí, k tomu asi dojdeme, takže
těžký zápas, ale prostě chceme postoupit, musíme to zvládnout. Přesně tak, říkáš to dobře. Přátelé, 8. kolo, máme doma Viktorku Žižkov. Já jsem tam strávil 2,5 roku. Vím, že jsme těžili, a bavím se hned na začátek o Žižkově jako takovým, z těch 10-15. Měli jste to vy dva rádi? Jak vzpomínáte na tenhle blbej čas? Já třeba, víte oba dva, že já miluju jídlo. A nedat si ráno něco dobrýho bylo pro mě hodně stresující, tak jsem musel jít do něčeho, jako je třeba mysli s jogurtem a tak dále. Takže jo, protože samozřejmě jsem zjistil hnedka asi ve druhém zápase, nebo prvním zápase doma za Viktorku, že mě nějak není dobře už první poločas, když jsem si tam třeba namazal chleba, takže já vzpomínám na ten čas, že to byla relativně na Žižkově výhoda. No jednoznačně, já teďka třeba tady v té poslední sezóně ty zápasy byly nastaveny jinak, ty časy se upravovaly, to znamená, že tam nebylo tolik ranních zápasů, ale já osobně to prostě nemám rád, hrát 10-15 profesionální fotbal mě připadá jakoby zvláštní. A když jsme tam jezdívali ještě v lize, vzpomínám si ty zápasy, jsme tam přijeli, tak ještě půlka hřiště byla zamrzlá pod tribunou, druhá půlka byla rozpuštěná, to znamená, pak ještě tam samozřejmě vždycky tam byl určitý tlak, nejenom diváků, ale i od rozhodčích, jakoby já to tam prostě rád neměl. Čekal nás v 7. kole Příbram venku, jak jsme se bavili. Libore, Žižkov doma. Čekáš plný dům, je pravda, že se to v 7. kole nebo v 8. kole úplně spíš odhadovat dá na základě těch výsledků předtím. Ale co od Žižkova čekáš? Měli teďka nějaké problémy ohledně vůbec setrvání ve druhé lize? Právě to jsem chtěl říct, vůbec nevím, jestli budou hrát tam, kde hráli, že na Žižkově klasika. Takže nevíme, je to velká neznámá, měli tam nějaký problém s tím stadionem, s tou licencí, že jo, s městskou částí, takže vůbec nevím, co očekávat. Doufám, že to nebude 10-15 akorát. Jenom upozorním, že Žižkov skončil, přátelé, na 4. místě se skórem 42 vstřelených branek, 38 inkasovaných. Musím říct, že jsem je typoval ještě o trošičku víc, myslel jsem si, že budou hrát nahoře, ale to si myslím, že nás čeká letos, protože Žižkov určitě bych nepodceňoval, ač v médiích jsme slyšeli nějaké problémy. Typuju, že opravdu to bude jeden zase z favoritů určité první pětky, takže jak doma, tak venku pozor na ně. 9. kolo, jedeme do Ústí, zase je to takový ten velikánský stadion s tou atletickou dráhou, a jedeme v 9. kole do Ústí. Pavle, co ty a Ústí? Taky se tam hodně točili trenéři, jestli se nepletu. Jirka Jarošík tam, myslím, je. Teď je tam mladý Bill. Teď je tam Jarolím. Jak máš navnímaný ze zkušeností teďka v téhle sezóně Ústí? Tak taky to tam prošlo určitou obměnou. Ten kádr byl delší čas spolu. Teďka vím, že tam spousta hráčů odešla. To znamená, že je to jako u každého toho týmu. Sami uvidíme, koho se jim podaří přivést a koho ne. Zase mám na ně vzpomínky, když jsme tam jeli, to byl můj první vlastně zápas, když jsem tam byl ze Zbrojovkou jako hlavní trenér. Úplně to taky není jakoby příjemný, jo? To zase cesta na druhou stranu republiky, hřiště, takový prostě, to prostředí je tam takový, nechci říkat všelijaký, ale mě to úplně jakoby, zase je tam atletická dráha kolem toho, to znamená, pak, když ten od začátku do toho zápasu nestoupíte aktivně, tak to prostě ty týmy tam zdržují, kopou balony všude možně, kam se dá. No, jako nic příjemného. Za tohle já jsem to vždycky nenáviděl, ty atletické dráhy. Tam se, když není 10 balonů kolem dokola, tak je to nepříjemný. Libore, něco kustí. 24 vstřelených branek, 29 dostali, 5. místo v minulé sezóně. Co ty a Ústí? Tak obecně bych řekl, že jak to říkal Pavel, prostě ty hřiště tady v té druhé lize jsou všelijaký a spíš nastavit hlavu těch hráčů na to, že když se přijde na Slaví, krásný stadion, když se přijde na Spartu, krásný stadion, to se prostě jakoby hraje samo, jo. Takže to prostředí spíš nastavit v těch hlavách, vykašlat se na ty vnější vlivy a soustředit se vyloženě na sebe, na ten fotbal, protože jako jestli tam je atletická dráha nebo ne, to nikoho nezajímá. Prostě pokud prohrajeme v Ústí nebo tam nevyhrajeme, tak je to průser. Takže je to o těch hlavách, nastavit na těch hráčích, prostě teď jsme ve druhé lize, máme jasný cíl a každý zápas prostě to splnit. Je to přesně jak říkáš, vrátím se zpátky do Varnsdorfu, vrátím se zpátky do Táborska a samozřejmě i to Ústí. Tu atmosféru dokonce budou dělat i fanoušci naši, protože v Ústí asi neočekáváme určitě nějakou mega velkou návštěvu na to, jaký je tam stadion. Takže pojďme dál. V 10. kole, přátelé, je to neuvěřitelný, ale přivítáme doma Spartu Praha. B. Pojďme si říct,
Pro mě obrovská neznámá. Můžou to být, Pavle, dorostenci, můžou to být samozřejmě současní kluci v kádru, kteří hráli vlastně třetí nejvyšší soutěž. A pojďme si i říct to, že se může stát, že tam budou chodit kluci z Ačka. Je to přesně takhle, vnímáš Bčko Sparty, že by to takhle mělo být? Určitě záleží na té jejich koncepci. Vlastně oni se snažili o to, aby to Bčko měli v druhé lize, a teď záleží na tom, jakou tou cestou ten klub půjde. Jestli tam chcou ty hráče rozehrávat pro první ligu, tak tam budou mladí běžci. Samozřejmě nic nenalhávejme, to bude to samý talentovaný hráč. Můžou být doplnění i hráči sáčka, což někdy proti Bčkům byla výhoda, protože ne, ne všichni hráči sáčka, když šli za Bčko, tak tomu dali všechno, tak, takže... Sám jsem byl taky občas nafouknutá žaba, když jsem šel hrát za Bčko, ano, přiznávám. Takže je to asi velká neznámá, ale obecně přijede určitě tým poskládaný z kvalitních hráčů, že jo? Protože ve Spartě předpokládám, že nebudou mít hráče, kteří by byli někde odložení, ale spíše to Bčko budou používat na to, aby si ty hráče připravili pro A tým. Takže... Libore, jak ty hodnotíš to, že Sparta šla do toho, že to vzala, tu druhou ligu? Je to pro ten klub takového formátu, jako je Sparta, dobře? Že tím pádem nemusí dávat kluky do druhé ligy na rozehrání a máš je vlastně před očima u sebe v klubu, je to tak? Tak pro Spartu určitě. Ti mají široký kádr, prostě to zázemí tam mají. Mají peníze na to, prostě držet si Bčko ve druhé lize. Bude záležet taky, jestli postoupí Ačko v poháru. Dál, že jo? Samozřejmě ty zápasy budou hodně po sobě, takže potom se bude asi odvíjet i to, kdo bude chodit za to Bčko, jestli někdo bude chodit, jak to říkal Pavel, prostě jak mají nastavenou tu strategii, a může se stát, že tam budou hráči pozranění, co se přijdou rozehrát, jak to... Je možný, že přivítáme i nějaký zajímavý jméno. Samozřejmě, takže... Takže přátelé, v 10. kole Sparta B doma, 11. kolo, nováček... Vlastně druhé ligy, náš kamarád a spoluhráč Honza Trousil, který tam odvádí kus práce jako trenér, naskočil tam manažersky, Zbyňa Zbořil, a přivítáme v 11. kole přátelé Vyškov, ale teďka otázka jakoby na oba vás. Já si osobně myslím, že Vyškov udělal dobře, že šel do toho, jakoby do té spolupráce s Drnovicema, že zase budou hrát na drnovickém stadionu. Je to tak půl roku, co jsem se tam byl podívat, protože tam plánují nějaký akce a ten stadion vypadá furt stejně a i to zázemí je hezký a pěkně se o to tam ty lidi starají. Já si myslím, že oni udělali dobrý tak hlavně v těch domácích zápasech, si myslím, že tam prostě ty lidi si tu cestu najdou. Jak ty hodnotíš jako Vyškov jako takovej, možná práci Honzu Trousila, Pavle, a i ten stadion domácí, že zvolili Drnovice? Začnu tím stadionem, určitě krásný prostředí. Já jsem tam hodně rád hrával, protože tam ty tribuny jsou u sebe, jo, tam právě není žádný ten prostor, takže myslím si, že si tam právě najdou i ti diváci jakoby cestu k tomu, aby se znovu podívali na fotbal. Věřím tomu, že hlavně naši diváci, protože předpokládám, že z Drnovic tam tolik lidí nepřijde na fotbal, možná z Vyškova někdo. Co se týče Honzy Trousila, myslím si, že má teďka spoustu starostí s tím, aby poskládal tým, který bude konkurenceschopný v druhé lize. Jsou tam na druhou stranu, jsou tam hráči bývalí naši, vím, že tam je Pavel Simmer, jestli zůstane, viděl jsem je teďka hrát v Rosicích, vím, že tam jsou snad Vintři oba dva. A zase to bude takový ten zápas, hele, přijedou Brňáci, pojďme jim to ukázat, že my jsme ti lepší než oni. No a zase to bude o práci trenéra, aby nachystal hlavy hráčů. Jak ty tipuješ tažení Vyškova a s Honzou Trousilem, předpokládám, jsi velký kamarád pořád, jestli jste se nepohádali úplně, tak předpokládám, že si voláte. Tak jak to tipuješ, jak to Honza má naplánovaný? No myslím, že z toho má velkou hlavu, protože jako je rozdíl ve druhé a v první lize, tak je rozdíl v třetí a ve druhé. Takže hlavně to složení kádru a myslím si, že pro ně není jediná, nebo jejich cíl, záchrana prostě. Za každou cenu, protože fakt jako ten rozdíl je obrovský, obrovský. Já věřím, že ten rozdíl v 11. kole, kde přivítáme Vyškov doma, bude taky obrovský. Jdeme do zkušeného týmu, co se týče druhé ligy. Ve 12. kole, přátelé, jedeme do Třince. Nemám to rád, ten Třinec. Říkám to na rovinu. Nemám rád město Třinec, nemám rád klub Třinec. Na druhou stranu trošku se můžeme zmínit, že hokej asi dělají dobře. Nevím proč, ale jsou nějaký kluby, který prostě nemám rád. Rád to tady řeknu otevřeně, ale to k tomu prostě patří. Pavle, co ty a Třinec? Prošlo to taky nějakou trenérskou? Byl tam Svaťa Habanec, teď je tam Franta Straka. Narazili jste na sebe, není to tak dlouho? Ano. Tak povídej.
No, mám takový krásný zážitek teďka z toho zápasu. Vlastně my jsme s nimi hráli v přípravě jeden zápas, kdy pan Straka na mě křičel něco o frajerech. Teď jsme tam hráli jakoby v té soutěži naší. Zase, já si toho trenéra pana Straky jako vážím, protože je to bývalý výborný hráč a myslím si, že to je i dobrý trenér. Ale prostě zase v zápase na mě začal opravdu řvát. Řítil se na mě, zval ještě na mě německy, já úplně němčinu nemám, takže jsem ho požádal, aby mě to už tak hodil do češtiny, protože jsem netušil. No ale obecně, všichni trenéra známe, víme, že dokáže ten mančaft nabudit, že ho dokáže vyhecovat, no a jednoznačně pro ně to bude zápas, já si myslím zápas pod zimu prostě. Takže... Libore, Třinec byl v půlce sezóně hodně dole, nakonec skončil na 9. místě, skóre 32-33. Myslíš, že ta práce Franty Straky a ta zkušenost jakoby Třince ve druhé lize, jakože už je tam několik let, bude teďka, že se zvednou? Že myslíš, že tu sezónu budou mít lepší? Uvidíme, těžko říct. Jestliže známe asi trenéra Straku, nebo víme o těch jeho angažmá, umí to nabudit samozřejmě. On si taky říká, že takový krizový trenér, když to někde hoří, tak mu zavolají, on to nějakým způsobem zvedne, hraje se 12. kolo, třeba už tam trenér Straka nebude. No, tak třeba ho odvolají právě v 12. kole, kde budeme hrát právě v Třinci venku a věříme zase, je to jeden z těch týmů, kde tu atmosféru by měli zase opět dělat, pokud ty výsledky naše v těch 11. kolech budou dobrou zbrojovářští fandové. 13. kolo doma Vlašim, za mě prostě tým zkušenej, nepříjemnej, možná právě je to zase jak u Varnsdorfu, takový podceňovaný v hlavách někdy soupeře, ale je tam ta farma, jestli se nepletu, ze Slavie. Slavie, ano. Je to tak. Vlašim doma máme 13. kolo, Pavle. Co ty a Vlašim? Určitý změny. Má tam přijít nový trenér, ano. Má tam být Martin Hiský. A má to být vyloženě farma Slavie, to znamená, že ten tým se určitě ještě zlepší, ale už teďka pod vedením trenéra Šmejkala předváděli dobrý fotbal. Musím říct, že to byl jeden z těch týmů, na kterých jsem se i já rád podíval, protože hráli ofenzivně, nebáli se, prostě nehráli žádného zanděura. Uvidíme, co tam přinese Martin Hiský, protože Martina známe osobně, všichni tady z Brna víme, že to byl takový spíš bránič, takže uvidíme. No. Ale zase je to domácí zápas a hlavně já zase na Vlašim z brněnského působení nemám úplně ty příjemné vzpomínky, že jo. Remizovali jsme tam první zápas hnedka na takový narozjezd, takže zase já budu největší fanoušek, aby jsme je sfoukli. Libore, ty a Vlaši, máš tomu něco? Vím, že to je pro tebe těžký. Nemáš je rok načtený. Tak jak říkal Pavel, bude záležet, jak bude ta spolupráce s tou Sláví, jak to mají namyšlený. Asi tam budou zase chodit nějací mladí kluci, takže nepříjemný, běhavý, nový trenér. Těžký, ale doma to musíme jednoznačně zvládnout prostě. 14. kolo, přátelé, jedeme na Duklu. Nemusíme představovat Dukla s obrovskou historií. Předpokládám, že budou zase těžit z hostování těch prvoligových klubů, které třeba v Praze jsou, anebo z odchovanců. Hrajeme 14. kolo venku. Diváci tam nechodí, je to takový nefotbalový prostředí. Pavle, jak ty typuješ v téhle sezóně Duklu? Mně se tam, jenom se zastavím u jednoho jména, hrozně se mně líbil od našeho olympijského vítěze syn. Pomož mě, Šebrle. Dvakrát, třikrát jsem ho viděl a strašně se mně líbil. Takže je to jeden z těch mladíků, který by tam měl pokračovat, pokud samozřejmě neodejde. Ale nicméně jede Dukla touhle cestou. Hrajeme tam, přátelé, 14. kolo venku. Tak v průběhu teďka tady té sezóny druholigové došlo taky ke změně. Tam odešel trenér, přišel tam Bohuš Pilný. Ano. Takže ta Příbram malinečko trošku změnila ten herní projev, ne že by úplně ustoupila od toho, chceme každýho přehrát, chceme jenom kombinovat, protože myslím si, že trošku naráželi v tom, že týmy, když dobře bránili, tak jako by pak chodili do brejků. No ale to prostředí zase, jo, atletická dráha, prostě veliký hřiště, obrovský hřiště, na druhé straně obrovská tribuna, ani nevidíte nahoru, kde sedí jeden nebo pět lidí, takže je to takový zase prostředíčko, který nebude úplně příjemný a zase to bude o tom prostě tam dojet, připravit se na to dobře a tam bych jenom doporučil, tam v kabině hostů neustále tam pouští místní rádio, nejde vypnout, takže doporučuji trenérovi, který tam přijede, ať si sebou vezme kleště a přestříhne na ten drát, ať může si udělat klidu přípravu. Libore, Dukla, jak ty vzpomínáš jako hráč, a nebo teďka jakoby funkcionář na Duklu? Jak říká Pavel, prostě ten stadion je taky atletický spíš než fotbalový.
jsou tam memoriály všechny v atletických věcech, takže říkám, to je nastavení té hlavy prostě, vykašlat se na to, na všechno, jestli tráva málo zelená, moc zelená, ale prostě soustředit se na ten fotbal a jak říkal jsi, prostě bude záležet taky třeba spolupráce s těma pražskýma klubama, kdo tam půjde na hostování, je to taky velká neznáma. V tomhle mají určitě jak Žižkov, tak Dukla výhodu, aspoň teda čekám tu spolupráci třeba ze Slaví, nebo i když teďka to bude ta Vlašim, uvidíme. No přátelé, poslední kolo, jakoby na podzim, a věřím, že to bude potvrzení skvělé sezóny, je doma Chrudim. Pro mě zase velká neznámá, jenom řeknu na 10. místě skóre 33-36, 31 bodů. Vlastně 5 zápasů po sobě prohráli posledních, takže ten závěr neměli určitě dobrý. Ale zase na mě jeden z těch zkušenějších druholigových klubů, je tam několik let, asi nepříjemný prostředí, Pavle. Když teda se bavíme o tom, že hrajeme samozřejmě i venku. Jasně. Ta Chrudim je taková trošku, bude nevyspytatelná, protože ten konec měli tam fakt jakoby 5 proher po sobě, přitom předtím předváděli jakoby, myslím si, že dobrý výkony, stabilní, takže sám jsem zvědavý, jestli ten tým tam zůstane, protože měli tam mužíka, myslím, že z Pardubic, jeden z nejlepších střelců druhé ligy, který možná půjde zpátky do Pardubic, že jo. Je to takový zase ten tým, který mu prostě, když mu dáte malinko jakoby čuchnout a necháte je hrát, tak může být problém. Zkušený klub. Libore, už tě nebudu trávit, že asi Chrudim není úplně pro tebe nějaký téma. Jsem jenom chtěl říct, že vlastně dali 33 gólů a mužík dal 112, takže jim odchází obrovský penzum gólů a bude hrozně záležet, jestli se jim podaří ho nahradit, nebo jestli se vrátí. Samozřejmě 12 gólů, 33, to je velká porce. Chtěl bych jenom říct, že se mě líbili, jak právě třeba hráli na jaře, že zase byl to jeden z těch mála týmů, který chtěl hrát fotbal. Možná pak ke konci trošku narazili, že toho fotbalu bylo až moc a týmy, kteří dobře bránili, tak je prostě dokázali udolat, ale oni tuhle tu sezónu, kterou jsem s nima, jsem je viděl, tak se snažili hrát fotbal. Což ale neznamená, že to bude i proti nám. Tvoje slova potvrzuje utkání Chrudim Líšeň. Když si myslím, že Chrudim hrála slušný fotbal a Líšeň trestala z trestňáků, z penalty a z breaků, nebo ze standardní situací, myslím ze třech, jestli se dobře pamatuju. Pánové, na závěr od vás trošku potřebuju nějakou prognózu. Já osobně tipuju, teďka pojďme se bavit ty lídři té druhé ligy, ať samozřejmě jsou tam ty zkušení harcovníci, jo, kteří už jsou tam díl a může si to sednout třeba tak, jak Pardubice, vlastně 2 roky zpátky. Ale bavím se o tom zatipovat si, kdo bude v té první pětce. Poprosím nejdřív Libora, protože vždycky jsem dával přednost Pavle tobě, jako o 20 let starší. Tak já si myslím, že určitě Zbrojovka, jako my. To myslím, jasně, máme tak jasný. Potom Příbram, Opava. Je tam nějaký kůň, kterýho si myslíš, že ať třeba neměl tu minulou sezonu dobrou, takže skončí nahoře. To asi řekne spíš Pavel, ten má o tom větší přehled, hrál teď vlastně tu druhou ligu. Ústí je možný, už tam trenér je tam taky díl, takže... Pavle, co ty? Jak to vidíš? Jak to máš navnímaný? Mám to navnímaný tak, že určitě bych si přeji a věřím tomu, že Zbrojovka bude líder té druhé ligy. A věřím i tomu, že tentokrát bychom právě my mohli být něco podobného, jak ten Hradec minulou sezónu. Opava ve vší úctě půjdou asi trošku jinou cestou. Mladí kluky, Příbram, tam je to nevyspytatelné, tam záleží asi na majiteli, jak se mu bude chtít do toho fotbalu vstoupit, co tam přivede za hráče, samozřejmě můžou být nebezpeční. Určitě Vlašim bude zajímavá i díky té spolupráci s tou Sláví. Dukla, taky nepříjemný tým, dlouhodobě spolu nějakým způsobem pracují. Takže to v podstatě jsem vyjmenoval ty týmy, které mají nějakou prvoligovou minulost a myslím si, že takhle to i bude v té příští sezóně. Takže to máme asi všichni tři navnímaný tak, že nás čeká možná jedno nejzajímavějších, ale zároveň pro Zbrojovku nejtěžších ročníků ve druhé lize za posledních několik sezon. Je to tak, Pavle? No já to tak, samozřejmě zase to bude, nebude to jednoduchý, bude to zase složitá sezóna, hodně bude záležet na tom, aby jsme zápasy ne vždy vyhráli 5-0,
protože minimálně ze začátku ty týmy budou, to bude všechno ze zadu, bránění, prostě poctivý. Takže to znamená opravdu poctivý výkony, i třeba v opravdu vyhrát 1-0 i třeba doma. Říct si, OK, dobrý, vyhrát. Nebyl to dobrý fotbal, ale to dobrý fotbal, ale 1-0, protože budou důležité výsledky. Jo. Čím víc jich budou, a pak ta jarní část té druhé ligy vždycky vypadá trošičku jinak. Ona se rozdělí. Ta fotbalovost. Ano, a přesně tak, a ta soutěž se rozdělí. Ti, co hrají o záchranu, ti, co nehrají o nic, a ti, co hrají o postup. A já věřím tomu, že na jaře už budeme my, ti, co hrajeme o postup, a už to projedeme něco podobného, jak vlastně tady ta. Měl Hradec a. No a Hradec už to pak prostě předtím, zvládal, ale zase je potřeba říct, že třeba ten Hradec na začátku jarní části prohrál s Lišní a pak vyhrával 1-0, 2-1. Prostě ty zápasy uhrály. Otáčel v závěru. Tak, otáčel, i třeba u nás vlastně prohrávali, ale dokázali to zvládnout, myslím v Prostějově teďka, takže tohle to bude strašně důležitý. Libore, je to o tom i to, co jsi říkal ty, že to bude klíčová věc, vykašlat se na to kolem, že prostě soustředit se Zbrojovka Brno a jedeme, je jedno vlastně kam jedeme a je to o tom přístupu a nastavení těch hlav. Jak říkal Pavel, prostě to, jenom tou fotbalovostí se to prostě vyhrát nedá, nemyslet si, že jsme lepší fotbalisti než oni a prostě vyrovnat se s tou tvrdostí, tou bojovností a jak říkal Pavel, ta fotbalost potom vyplave na povrch a ta kvalita by se měla projevit, ale pokud nezačneme od začátku tou bojovností a s těma soubojema, tak může mít velký problém, ale věřím, že to trenéři nastaví dobře a bude to v pohodě. Ty budeš součástí samozřejmě kádru, takže držíme i vevnitř a samozřejmě i fandové a lidi kolem Zbrojovky, ať se to Zbrojovce podaří. Přátelé, vám děkuju a těším se, děkuju za návštěvu, děkuju, že jste si udělali čas na Zbrojovku a že na tohle studio a trošku s náma rozebrali los. Uvidíme, jak se to bude všechno ještě vařit ohledně hráčských kádrů. Přeju vám jak v osobním, tak profesním životě, ať se vám, přátelé, daří, taky máte kupu dětí, jako já, takže v tomhle tom i osobním životě. No a u dalšího pokecu vás rád zase někdy přivítám a těším se s váma na Starou gardu Zbrojovku, jak si to zase spolu dáme, jak mě zase budete nadávat, že se nevracím. Takže, přátelé, děkujeme za pozornost a oba pánům díky, ahoj. Díky. Na shledanou. Ahoj.